chvíli mu se balón nedostal. Přechází přes Tvarzika, Hložek, dobrá zasekávačka a krásný gól! Hložek, předu sprintuje Hložek, který dostává balon do volného prostoru a bude u míče jako první. Božka už tam doplňují i další spoluhráči, Hložek to vzal na sebe a dává gol! Vzadu otáčí trenle a teď zase pro změnu chyba, kterou okamžitě trestá Adam Hložek. Hložek? Našel si prostor ke střelbě a dává gol! Wiesner, Hložek, výborné zpracování, 1-1! Wiesnerova přihrávka na Dočkala, který v pohodě převzal balon v pokutovém území. Dočkalova nabídka na vzdálenější tyč a tohle je gol! Obral o míč a je tady Adam Hložek. Zleva se mu rozebíhá Plavšič. Dostává přihrávku a Sparta vede 2-0. Půjde sám na Tomáše Diganiu. Tomáš Wiesner už je v pokutovém území. Ještě nabízí balon Hložkovi gol! Hložek. Hložek jde do pokutového území, Hložek může rozhodnout gól!
Wiesner. Teď by měl přijít centr na zadní tyč, kde je Hložek. Fantastický Staněk. Zázračnou Robinsonádou překazil Hložkovi radost. Robert teď přemýšlí, jak se dostat do 16. Hezká přihrávka Hanska. Tady je Hložek, střílí z otočky a je tady hat-trick. Pátá minuta, bude se měnit stav. A je to tak, na už 12. Velka, dočkal v krásný centr a Adam Hložek dává další gól. A už to vlastně není tak. Hansko, Adam Hložek.